Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska to nebude komentovaný replay, nebude to žádný reviewčko, ale máme tady další víkend, další neděli a tím pádem i další tier list. Jak jste si asi všimli, tier listy teďka vycházejí každý víkend, to znamená, že dneska tady máte tier list na konečně slibovaný desítkový TDčka, nemáš za co svíte. A příští týden, příští víkend, tak se podíváme na desítkový metka a lighty. Jelikož desítkový lighty jsou ve hře pouze tři, Taky spojíme s metkama a příští víkend teda se můžete těšit na tier list desítkových medek a lightů. Uh, dneska se teda podíváme na, na TDčka. Uh, nevím z hlavy kolik je v hře TDček. 2, 4, 6, 8, 10, 12 desítkových TDček. Pokusíme se nějak zařadit dle mýho subjektivního názoru. Poprosím opět o uh, toleranci toho, že to je tier dle mýho usouzení, dle mýho názoru na ty tanky tank, který pro mě může být ztráta času, pro vás může být v kategorii musíš mít, to záleží na pouze na vás. Ale pokusím se do toho zapojit i trošku objektivity, to znamená, že třeba i tank, který vím, že mi nejde, ale vím, že je dobrý, jako přesto zkusím zařadit dobře, i když ho já nemám rád. Tak, nebudem to nadále okecávat a pustíme se do toho. Budu to dál okecávat. Chci moc krát poděkat všem členům za podporu tady toho kanálu. Blížíme se hranici 130 Uh, ...membrů, za což moc děkuju. Pokud byste i vy nečlenové chtěli podpořit můj kanál uh, a uh, se zajímavý výhody tady na kanále, navštivte určitě popis videa, kde naleznete taky odkaz na náš komunitní Discord a můj Instagram, kam se rozhodně doporučuji připojit, ať nepřijdete o žádný novinky, updaty a td. a td. Tak jo, děkuji za uh, prostor k malému uh, děkovacímu okénku a jdeme na to. Tak, E3. E3, uh, desítkový britský, teda pardon, britský, ne, americký TDčko, uh, následovník T95, uh, já jsem ten dřív tank, já jsem dřív ten tank vůbec neměl rád, byl hrozně pomalý, já, asi víte, že prostě nemám rád pomalý tanky, pomalý tanky mě nudí, ale E3 dostala spolu s, s ostatníma desítkama, dostala uh, super spotřebáky, dostala super, super forsáž a dostala přesnost. Což E3 udělalo něco úplně jiného. Najednou místo 35 jezdíte 45, dostanete se na pozici kolikrát rychleji než různý heviny. A E3 je naprostý kladivo. Vy máte velmi silný armor, máte přesnost, kterou doporučuji vozit. na streamech asi víte prostě, proč je dobrý vozit přesnost na tancích. Jedné opravy přesnost a superforsáž, to je ten setup, který doporučuju. A pokud budete takhle E3 hrát, a naučíte se hull down a counterovat weak toho tanku, jako je tady ta kopulka a tadyhle ten průzor, kam jdu párat hečka, tak trojku bych určitě zařadil někam do kategorie musíš mít. E4. -ka. E4 -ka je v podstatě uh, takovej takový baby brada, takový baby brada uh, E3, -ky. nemáte takový armor, uh, máte o něco horší dělo, to dílo je uh, statisticky skoro stejný, pod nutnou skoro. Nemáte takový dpm, máte horší gun handling, ale máte obrovskou výhodu proti E3, nebo aspoň pro mě, a to, že, to je, že máte věž. Já mám osobně E4 kvůli tomu, že má věž radši než E3, ale to je jenom tím, že prostě uh, mě fakt vyhovuje mít věž. E4. Uh, některý lidi to porovnávají s E-stovkou, protože principiálně ty tanky jsou víceméně to stejný. Oba máte jakýs takýs armor, oba máte uh, dělo s alfou uh, dvěs, uh, 640. A e 4 je velmi dobrý tank. Mm, rozhodně bych ho zahradil někam sem do kategorie v pohodě hratelný. Grillánek. Uh, máme tady další, uh, dalšího, dalšího adeptáte grill. Desítkový grill je dle mýho skromného názoru spolu s Horinou, který se do, ještě dostaneme... Uh, nejlepší desítkový TDčko uh, myslím si, že teda, nebo mám Horinu radši než Grilla, ale Grill je extrémně dobrý, Grillovi mm, od, za tu dobu, co Grill přišel do hry, tak zaznamenal několik nerfů, pak zase zpátky několik buffů, po posledních buffech uh, Grill opět nabíjí 10,8 což je úplně nádherný, DPMko máte DPM, -ko kolem 3600, což je nádherný, máte otočnou věž, uh, ne teda plně, myslím 45 stupňů na každou stranu Uh, máte gun, máte velmi služivou gun depresi přes bok uh, laserový dělo, který máte, máte Skvělou penes, skvělou přesnost, skvělý aim time DPM koalfu A teda stragulujete na to, že nemáte Absolutně žádný armor Ale grill se prostě na pancíř nehraje uh, S tím se musíte počítat Nebo s tím se musí počítat i Vy si musíte počítat samozřejmě Grilla každopádně zařadím uh, Bez dalšího přemýšlení do kategorie musíš mít Uh, linie na grille velmi super, no super. Uh, pokud přetrpíte uh, bolest emila, tak šturer, uh, tak borsik, je v půdě ratelný. A Waffle je asi jedno z nejlepších devítkových TDček, pokud hrajete 15 mm. Výdělo. Takže ta, i, i tu linii na grile si užijete. A zařazení grile je teda sem do vrchní příčky do musíš mít. Další na řadě tady máme. Máme tady ják Máme tady prase, což osobně byla moje druhá desítka. E, tím pádem mám se ním docela dost nahráno. E, šest let s ním tak nějak off and on brázdím bitevní pole té tanků Blitz. E, prase disponuje armorem, asi všichni znáte, disponuje 17 centimetrovým dělem, který má 299 pen na APčku, 800 alfu. To dělo je, na to, že to je takhle obrovský dělo, tak je dobrý, e, když doměříte, to dělo je přesný. Uh, gun handling je takové jakože... Jo, je to TD, který... A máte prostě 170mm dělo. A rozhodně s prasetem si... S prasetem si užijete... Uh, srandu, rozhodně. Ale bohužel na desítkách v této metě... Vy uh, víceméně víc jakoukoliv hevinu potkáte... Tak prostě nabije goldy a rozpáře vás jak malýho kluka. Prase je... Prase je hratelný, ale není to... Není úplně v pohodě hratelný, dle mýho. Záleží na mapě, taky záleží na týmu, záleží na tom, jak se ta bitva vyvíjí. Rozhodně bych ho nezařazoval uh, do situační. Tam, tam zařadíme dneska v tomhle týdlistu listu tanky, ale zařadil bych prase do kategorie nemastný, nesladný. Neuděláte s tím chybu. Na druhou stranu, když je ve hře o tolik lepších desítkových TDček, nemá úplně moc smysl si dělat, jách pán Stradle, mýho názoru. 263. strojka. Vaše strojka. Uh... Velmi zajímavý stroj, uh, Stalinův sandál nebo pantofel, jak se mu říká. Uh, máte velikánský DPM-ko, máte největší DPM-ko z desítkových td uh, 460 alfu, velmi dobrou pené. Uh, máte velmi zajímavý pancíř, vrchní plát takřka neprobitelný, superstruktura taky takřka neprobitelná. Vaše výxpoty jsou samozřejmě Gunmantlet a Vana. Uh, velký problém tady toho tanku jsou pouze 4 stupně sklopení což vám dělá velikánský problém na spoustě mapách vůbec, vůbec jako nějak, nějak hrát. A tenhle ten stroj podle mě úplně převálcovala meta. Já jsem člověk, který měl 263 hodně rád, 263 mě bavila a hodně rád jsem s ní hrál, měl jsem s ní jsem docela pěkný hry, ale v této tý metě 263 za to opravdu nestojí. Upřímně, devítka SU-12254, což je tank, který se může pišnit největším DPMkem ze hry, Uh, za to stojí stýliny asi nejvíc, uh, vyplatí se dle mýho názoru se na té devíce zastavit a tu strojku si nedělat. Uh, prostě všechno, všechno, o čem se teda, o čem se tady dneska, no ne všechno, ale je uh, tady spoustu tanků, kteří jsou prostě lepší, udělají tu práci stejně, ne-li líp, vystřeba ta Horina, která strojku ale totálně zabila. A 263 za to v dnešní době opravdu nestojí. Tohle je to mého skromného názoru ztráta času. 268. 268 je tank, který jsem naopak já nikdy moc neměl rád. Nevím proč, já nějak. Uh... My ty ruské TDčka nikdy úplně nesedly. Každopádně 268 je. Uh, bývá to jedno z nejoblíbenějších desítkových TDček hráčů vůbec. To znamená, že ho tady nemůžu úplně disrespektovat, jinak byste mě sežrali, milovníci 268. 268, velmi dobrý dílo, dobrá pohyblivost. Pardon. Pancíř, který dokáže obancovat a docela dost potrolí. Já bych 268 zařadil rozhodně někam do kategorie v pohodě hratelný, tím, že máte i pohyblivost, schopný si dojet na pozici, na pozice, který potřebujete, na nástřely a, td. a td. Takže 268 za mě v pohodě hratelná desítka. E, moc jí teda rád nemám. E, 268 jsem nevytáhl už roky. Roky jsem už 268 nehrál. Ale vím, že hodně z vás jí má rádo, takže jí dáme sem do v pohodě Dead stara. Deadstára. Deadstára, no. Deadstára je podle měho největší rakovina na desátém týru, kterou která prostě ve hře je. Ten tank je nevybalancovaný tím, jak potřebuje přesně nula, přesně nula, to je tolik, potřebujete přesně nula skillu, abyste hráli Death Staru. Jediný, co potřebujete, tak je, pokud, pokud hrajete na kompu, potřebujete myš a jediný, co potřebujete, abyste uměli hrát Death Staru, je dělat tohleto. Umíte to? Jestli tohle umíte, tak umíte hrát Death Staru, to stejný platí na tači. Uh, je úplně jedno, co proti vám stojí. Buď to prostě hešem probijete za 15 v mém případě, když hraju stáru třeba a nebo to prostě splešnete za kde dáte tomu čtyři kritičáky, zapálíte, poškodíte munici, schodíte oba pásy, vyženete celou posádku stanku a prostě Death Star. A můj názor na Death Staru znáte. A já jsem, já už od včerejška přemýšlím, kam Death Staru zařadím. Protože to, že já Death Staru nesnáším, tak nemůže ovlivnit to, kam ji zařadím a musím to brát přece jenom trošičku objektivně, to znamená vyplatí se ten, vyplatí se Dead Stara jako taková, když prostě víte, že v té linii jsou pomalý AT, který jo, teďka dostali skvělý buffy, AT15, prostě na 8 se máte 4000 dpm, ale ta linie je ta linie je hodně bolest a Dead Stara je prostě situační, nebo ztráta času. Jedno z toho. Jedno z toho, guys, já destádu a asi hodím do ztráty času. Já ten tank, uh, nemyslím si, že je jakkoliv dobrý, nemyslím si, že potřebuje jakýkoliv skill na hraní. Uh, Death prostě. Death omlouvá se všem, všem, všem klikačům, který nebaví nic jiného, než uh, klikat a dávat, dávat za 13 heše, ale prostě detháda. Dále, dále tady máme. Uh, máme tady Shitbarnu. Shitbarnu, o té jsme se už bavili, o té jsme se už bavili v prvním tier listu desítkových autoloadrů. Uh, tenkrát si měří zařazoval do kategorie Musíš mít a tady tomu nebude vůbec jinak. Uh, jste pravděpodobně nejlepší zásobník ve hře v celý hře, máte zásobník na tři rány, 460 alfů, máte, <coughs> pardon, máte super spotřebáky, přesnost, rychlejší interklip a super forsáž, takže je tady spoustu variant, jak si ten build na shitbarnu postavit. Uh, nebudu k šitbarně dále tady zdržovat, uh, jsou na ní videa, jsou na ní streamy, je na ní tech linie, takže pokud vás zajímá uh, nějaký další názor na šitbarnu, tak si stačí najít content a dozvíte se víc. Badger, Badger je dle mého skromného názoru výkonnostně asi nejhorší desítka ve hře. Uh, minimálně stédiaček určitě a Badger se bere celkově jako jedna z nejhorších desítek. Uh, není to jenom můj názor, myslím si, že velká část super Unicumů se shodne na tom, že Badger prostě je docela odpad. on má Badger ve skutečnosti hrozně moc dobrých vlastností. Máte velmi dobrý dílo, máte DPM, 460 Alpha 8 vteřin reload, 10 stupňů deprese, máte velmi dobrý pancíř, když se schováte do holdownu a skryjete vanu, tak s váma v podstatě nikdo nic neudělá, pokud to nejsou desítkový TDčka nebo heavy s kalibrovkama, který pak samozřejmě goldama už jako vám vysvětlí, že teda nemáte za takový pancíř s tím badgerem. Klasicky doly, postavíte se na dolech pod kopec a prostě jste králové, pokud vás nerozkempí TDčka goldama. Bohužel je tady velikánský problém a že ten tank je neskutečně, ale neskutečně pomalej. Já si myslím, že, že uh, jsem dělal před pár měsícema nějaký video nebo stovkovací stream na Badgera, takže opět pokud vás zajímá content, stačí, stačí si to najít. A ten tank trpí na dvě věci. Trpíte na mapy, a trpíte na týmy. Rozhodně ho zařadím sem. Protože na některých mapách vy s Badgerem absolutně nic nezahrajete, protože buď prostě nemáte pozici, kde hrát, anebo se ta bitva, ta bitva skončí tak strašně rychle, že vy vůbec, než se dostanete na nějakou pozici, tak je to prostě 0, nevím, prostě 0,7 a jste mrtví a jste v garáži a nestihli jste vůbec nic. Potřebujete, abyste měli dobrou bitu s badgerem, potřebujete mapu, kde můžete hrát které kterých není ve hře moc, napadá mě z hlavy třeba Normandie, napadá mě z hlavy prostě nějaký haldown mapy. Uh, potřebujete tým, který vás bude aspoň malinko chránit, Stylem, že vám nenechají nalítnout dvě metka v četě na bok, který si řeknou: Je yeah, Badger, easy damage! a prostě vás jolnou, protože v moment, kdy to udělají, tak vy prostě jdete do garáže a je vždycky hrozná, hrozná stranda posílat nebo jí Badgery do garáže. A je tady hrozně otazníků, který stojí ve vzduchu, proto abyste měl dobrou hru. Badger je hrozně situační tank. Jako další, jako další desítkový TDčko, uh, tady máme desítkovou Horinu. Desítková Horina je moje osobně nejoblíbenější desítkový TDčko, spolu teda s Shitbarnou a s Grillem, i když já Shitbarnu nepočítám zas tak jako TDčko, nehraju Shitbarnu moc jako TDčko. Neříkám, že Horinu hraju jako nějak jinak, uh, hraju Horinu přímě velmi agresivně, uh, kolikrát jako agresivní hevinu ne nebo metko, ale pravděpodobně už znáte můj názor na Horinu, Uh, pokud opět můžu, můžu vám doporučit uh, skoro 9000 bitvu s Horinou, která je tady na kanále ve formě komentovaného replaye, je to velmi zajímavá hra, která vám demonstruje sílu tady toho tanku. Tenhle tank pro mě kombinuje naprosto všechno, co já potřebuju. Uh, nebo takhle, chybí mu jediná věc a to je gun deprese. Máte mi se na nějakých 6 stupňů deprese, což, ale já jsem se s tím nějak naučil hrát. Vy máte pohyblivost, jste velmi pohyblí, velmi rychlí. Máte teda obrovský profil, takže na to je potřeba si dávat pozor. Jste vidět třeba na Perle dynastie, jste vidět prostě přes ten midový, já nevím, stage s tím monumentem, nevím jak to nazvat. Uh, ale máte zepředu armor, máte armor, který dokáže odcinkat, uh, jste docela troll. Někdy do vás probijou rány, kterou, který byste nikdy nečekali, že probijou. Někdy vás bouncnou rány, který byste nikdy nečekali, že bouncnete. Uh, máte extrémně zajímavý dělo. 560 alfu na normálně AP, přes 300 mm pene, goldový AP pak mají bezmála 4, 380 mm pene a mají jenom o 15 menší alfu, to znamená 545, to znamená takovej, takovej, nebo pro to, pro to, se tenhle tank známe, je, že v podstatě ho můžete hrát full gold a nestrácíte takřka žádný damage, což je uh, podobně i s Fochem, ale Foch je na jiný povídání. A hory za mě nejlepší desítkový téda rozhodně si ho se vyplatí, vyplatí se jí, vyplatí se jí udělat, tu horinu jí udělat, tak. Eee, takže hoří. Desítkový čínský TDčko. Desítkový čínský TDčko, já jsem ho měl vždycky docela rád. Už v moment, kdy vyšlo do hry, nebo respektive přišlo do hry, tak mě ten gameplay docela sednul, ale nebyla to žádná sláva. Přece vy jste pomalá krapice, a nemáte úplně nejlepší dělo. Máte armor, který vás podrží proti metkám, ale prostě hviny uh, a TDčka vás už rozpářou. Nemáte úplně extra pohyblivost. A ten tank byl celkově tak jako trošku poddimenzovaný A tak se VGčko rozhodlo, ha, dáme mu opět spotřebáky. Takže linie na uh, čínský TDčko, VZ113GFT, VZ tak dostali reaktivní, a přesnost, což jsou velmi zajímavý spotřebáky reaktivní samozřejmě e, snižuje se damage e, který dostáváte od nepřátel přesnost, samozřejmě přesnost a dle mého názoru ta přesnost tomu tanku přidala opravdu hodně e, já bych se nebál zařadit e, čínský TD někam sem, podobně kde je třeba ta 268čka e, je úplně v pohodě hratelný Uh, tím, že máte ten reaktivní pancíř, tak to vám vlastně uměle zvyšuje HP, když ho využíváte dobře, protože vám animáci prostě dávají méně damage, to znamená víc HP, že vám zbyde, to znamená můžete schytat víc ran. A přesnost je hrozně underrated potřeba. Když díky přesnosti jste schopni trefit ty největší pixel shoty, ty největší weak spoty H -čka, který byste nikdy netrefili. A cokoliv, co má přesnost, je automaticky aspoň trošku dobrý tank tady se mnou asi budete docela hodně nesouhlasit, ale za mě je čínský TDčko dobrý tank, je velmi v pohodě hratelný a pokud jste ho hráli před přidáním OP spotřebáku, pak jste ho nehráli, zavrhli jste ho, doporučuju se ho vyzkoušet a doporučuju se ho vyxpit i pokud jste ho nikde nehráli, protože s mal OP z potřebáka, vám neuděláte chybu. Uh, můj setup na uh, desítkový čínský TDčko je multifunkční balíček, <coughs> reaktivní a přesnost. A poslední desítkový čínský ne čínský, poslední desítkový TDčko, doufám, že jsem tady na žádný nezapomněl, ale nemělo bych být 12 tak je desítkový Fňoch. Desítkový Fňoch, uh, známej tank, uh, dřív to byl velmi dobrý tank, uh, waflík, waflík F, uh, tak tehdejší, tehdejší, by far nejlepší CS hráč uh, Focha, ten si ho nemohl vynachválit uh, Potom se začala měnit meta, začaly se přidávat do hry tanky jako toto, toto a foch šel prostě úplně, úplně do kytek. Dále mu sice pseudozásobníkový dělo, Wargaming přidal fochovi druhý dělo, samozřejmě je tady furt možnost tý single shot run, 640 alfa, kterou měl fok dřív, ale VGčkom přidal ten zásobník, což je za, zásobník na dvě rány po 560, Problém je, že máte obrovitánský, obrovitánský interklip. To znamená, že ten zásobník v podstatě není zásobník, nebo takhle. Princip zásobníku je ten, že za krátkou dobu dáte vysoký damage. Uh, což, jo, vy s Fochem dáte prostě přes tu tisícovku za nějakých sedm vteřin. Ale prostě kolikrát, když vy s tím Fochem, s tím zásobníkem vystřelíte jednu ránu, tak než stihnete v tom zásobníku přebít tu druhou, tak, váš, tak vám nepřítel zajede. Nebo vám nepřítel dá ránu, nebo pokud je nepřátelský zásobník, tak vám dá celý zásobník. A foch za to absolutně nestojí. E, ta linie na focha je nemastná, neslaná. E, ty tanky jsou takový, že fakt ničím nenatchnou A linie na focha je e, celkově myslím dosti, dosti k zahození možná se tady se mnou opět budete někteří z vás nesouhlasit, ale Fox za to podle mě v této metě absolutně nestojí. Je to trash, nehrajte ho, je to zbytečný, Věřte mi. Uh, jako jo, dokážete si s ním užít strandu, dokážete s ním mít pěkný bitvy, ale prostě proč hrát focha, když máme ve hře tady všechno v těch dvou vrchních kolonkách. Takže tak, takže tohle to by byl teda můj tier list desítkových TD. Uh, já doufám, že aspoň s ničím se mnou budete souhlasit. Pokud se mnou v něčem nesouhlasíte, rozhodně mi svůj názor dropněte do komentářů. Uh, budu moc rád, když uh, nějak pokecáme v komentech, jaký jsou vaše názory na desítkový TDčka ve hře. A, a tak, tak jo. Já doufám, že teda se vám video líbilo, pokud jo, rozhodně tam dropněte like, nezapomeňte mi napsat dolů do komentářů, že, komen, že kopíruju drudl protože já nemám přece nic jiného na práci, než uh, koukat na nějakýho drudl a vykrádat mu content. tak pro kontext teďka narážím na komentář pod minulým uh, tier listem, kdy se do mě nějaký kluči napustil, že jsem neoriginální a nejsem schopný si vymyslet vlastní content a kopíruju drudlse. I když jsem doteď, doteď jsem neviděl ani jedno Drudelsovo video. Ani jedno. Koukám na dva lidi z Blitzu, koukám na Juicy Tender Steaka a v Penžáše. Na nikoho jiného. Takže to je jenom takhle ke kontextu. Tak jo, uh, dejte like, dejte odběr, napište mi nějaký koment, uh, pobavíme se o desítkových TDčkách uh, v komentářích. V popisu tohoto videa naleznete odkaz na členství, na Discord i na YouTube, takže se rozhodně připojíte všude jen to kde, odkrávám vám za podporu. A mě dnes zbývá nic jiného, než vám poděkovat, že jste koukali a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se pěkně a ahoj.